Tak co, Branku, jak se dneska cítíš? Cítím se dobře, George, jenom by nám venku nemuselo pršet, je tam jako z konve, tak si nezapomeňte vzít své deštníky, ať nám nezmoknete. To by snad napadlo jenom genia, Branku. Ano, ano, George, a co máme dál? Pustíme si písničku na přání. To jste vy, konečně. Marcela odvedle říkala, že nechodíte moc na čas. Pojďte dál, dovnitř táhne. Ano, slyšela jsem, že máte ohlasy po celém světě. Lidé toho napovídají. Dáte si kávu? Ty patřily mému muži. Jsou to sice krámy, ale nedokážu je vyhodit. A jak váš muž vlastně zmizel? No jednou večer se šel umýt, napustil si vanu, jako obvykle si v ní četl sportovní magazín. Bylo mi divné, proč je tam tak dlouho. A asi po hodině se ozývaly nějaké divné zvuky, tak jsem se tam šel podívat, no a on tam nebyl. A nevšimla jste si něčeho divného? No, na hraně vany jsem našla nějaké černé skvrny. Byly asi po nějaké husté černé tekutině. Nevíte, který by to mohl být? No, někdy se z koupelny ozývají takové divné zvuky, jako kdyby vodovodním potrubím projížděl vlak. Potrubník žádostivý. Pohybuje se v odpadních rourách. Oběti hrdousí a postupně rozkládá na menší kousky, které v zápětí zkonzumuje. Teď už se můžete klidně koupat. Děkuji vám, jsem vám velice zavázaná. Myslím si, že to nebude nutné. Tak a to byla poslední písnička na přání pro Bertu a naše večerní vysílání pomalu končí. Ale venku máme krásnou, teplou, romantickou noc, takže muži, vemte své drahé polovičky a běžte na romantickou procházku. A my se na vás s Georgem těšíme opět zítra. A jako vždy zakončíme naše vysílání kouzelným zvonečkem.